Víte, co umí Pikinka Ous? Pikinka jsou výstavy hlavně. Ahoj, Nelísi, Nikouši. Plete se mi to samý Enka a teta a Mates. A tam je taky něco, ale nevím kde. Nevím, jestli nenahrávám scénu. No krásný, krásný. Tady máš. No teď ona má to, 10 měsíců, no to zase je dobrá jako. No ještě ani nemá 10. Má. No to už šlo. Bude mít 11. Už je červen, on to letí jak blázen, nemyslím. Ukáž, co to máš. Máme taky. Je. To je úžasný teda. Šťastný, udětný, no. A Kuba 1, Kuba 2. Konvoj, teta uplotný. To máš ale blbý. To máš blbý. Teta Frida chtěl kouřit. Ťapiky, no ty ukáž, co dělá, no. Ukáž Nelí, jak dělá ťapiky. Udělej ťapy s ní, Nelí. Udělej ťapy s panenkou. Pápa, udělej ťapy. Prší takhle. Nikam nejdeš, stejně prší jak se. Piky. Já taky mluvím ťapy. A co to je, Nelí? Je to Mimi? Mimi. Udělej mu tuli. Ty jsi šikulka tuli. Nelí, a nechce papat, Mimi? Nechce papat? Kde je? Odhodí do koše. Budeš se mnou? Vy se mnou? Tak no. Tam prší. Ale tady jenom ve verandě. Nebudu ve verandě. Děláš pořád tuli, jo? Mimi máš, ano, a udělej Miminku tuli. Udělej tuli. Ale prosím tě. Jo, co je to možný? Nikolko, to není Adelko, to je Nikolko. Udělej malá Nikolko, aby neplakala, udělej malá Nelí. Kuba, ale ty už nevíš, co chceš. Ty chceš salát, ale nechceš roládu. No to taky nahrej. Ne, dáš si tady salát. Tečka. Nelí, udělej Nikolce malá. Je prostě spolu, to bylo. Co to bylo? Rozuměl jsi. Blesk. Řekni prší. Tam to dělalo, jo. Řekni prší. Mimi, tuli. Bouška, správně, šikovnej. Ty mu strašně ta světlo modrá sluší. Mňami, ano, mňami. A mňami. No, Ty máš miminku, no. Dáš miminku pusinku, Nelí? Dej pusinku. A pošleš mi? Udělej. Dáš mi krásně. Jo, co to dělá? Dělám držky, víš? To je co dobrýho papání, prej. Zatancuj nám. Pošťák pet, na ramíře. Stává brzy ráno. To si děláš nějaký aerobik, to netancuje. Jo, zaspíváš tam, tak jo? Táta, vyjdeš. Nikolka, takhle dávej Strido, dávej datum. Nikolka má 10 měsíců, umí už stát, umí kousat, podívej se. Vidím, vydrž chviličku. Taky už umíš kousat, dáme to už kousek Adélce, jo? Počkej, já ti dám, já tam mám jednu rozkrájenou. Jo, dobrý, já jí dám jenom kousíček. Strido, nahraj tohle. Dej nám detail na pusu, jo? Dej nám detail na pusu. Tak když lovíš kapra. My víme, kam co patří, my jsme hloupí. A už to umíme, ano, zaseknout těma 2 tesákama a odtrhnout. To už nám jde dobře. Nám jde pořád. Martina. Jo? Čau.